Barviva v kosmetice jsou označována jako Color Index, CI a nějaké číslo, například 7781, což je oxid titaničitý. A samozřejmě barviva v kosmetice mají a nemusí mít nějakou zásadní funkci. Záleží, o jakou kosmetiku se jedná. Když se jedná například o dekorativní kosmetiku, jako jsou například stíny, rtěnka, laky na nehty a podobně, tam určitě nějaká pigmentace nebo ta barva smysl má. Když se jedná o zubní pastu, tablety, domičky a podobně, tak tam už si myslím, že to je zanedbatelné a spíš to vnímám jako marketingový tah výrobců, ale nic podstatného nebo důležitého pro nás lidi nebo spotřebitele. Barviva máme syntetická, například tartrazín, amarant, brilantní modř a podobně, což jsou barviva, která nejsou úplně z hlediska zdravotních dopadů skvělá. Určitě pokud máte třeba děti, tak se vyhýbáte i azobarvivům, jako brilantní modři a podobně. Mohou způsobovat alergické reakce, astma, ale také třeba i rakovinu. Máme také barviva taky přírodního původu, minerálního, například jde o oxidy železa, ty barvičky jsou spíš takové jako přírodnější tóny, do červená, žlutá a podobně. Tam pokud nevdechujeme vyloženě ty prachové částice, tak by to mělo být v pořádku, nicméně mohou také obsahovat nanomateriály nebo nanočástice, které mohou být časem problém, i když dneska je tak třeba zrovna u těch oxidů železa nevnímáme. Máme tady i další minerály, jako je například takzvaná mika, u nás české označení je slída. Tam není úplně problém tolik zdravotní, ale spíš jde o to riziko, kde byl materiál těžen, kdo ho těžil, zda ti pracovníci měli ochranné pomůcky, často se využívají dětská síla na těžbu těchto surovin a podobně. Takže tam je jako dobrý zohlednit toho dodavatele nebo spíš toho výrobce té konkrétní kosmetiky. Takový asi nejznámější nebo nejvíce používaný je oxid titaničitý. Najdeme ho v široké škále výrobků, ať už jde o barvy, laky, léčiva, kosmetiku, potravinářství a podobně. Nicméně v potravinách byl zakázán roku 2022 v únoru, vzhledem k tomu, že některé výzkumy na zvířatech prokazovaly jeho genotoxicitu, což jde o nějaký soubor vlastností, které můžou vést ke genetickým změnám buňky a tudíž vést třeba i k rakovinovému bujení a podobně. Takže vzhledem k těmto obavám byl v potravinách zakázaný, nicméně v kosmetice a tak dále se používá stále, i když tam je malý nějaký apel na výrobce, aby se snažili tuto látku, hlavně tedy v léčivech, nahradit něčím jiným. Nicméně dneska ještě výrobci nemají plnou náhradu za oxid titaničitý, jelikož jeho vlastnosti jsou velmi unikátní. Co se týká ještě jídla oxidu titaničitého, tak byl často využíván například v cukrovinkách, jako jsou žvíkačky, bonbony a podobně. Jak jsem řekla, v Evropské unii byl zakázán, nicméně třeba v USA i dalších státech je stále látka povolená v běžném množství. Oxid titaničitý vzbuzuje hlavně pozornost i v kosmetice, co se týče nanočástic nebo nanomateriálu, protože jde o velmi, velmi malé částice, které mohou prostoupit i pokožkou, případně se dají vdechnout a podobně. A vlastně tohle vzbuzuje velkou obavu, protože může se kumulovat v těle a vznikat nebo dát záměr buňkám k nějakému rakovinovému bujení například. A proto je dobré mít zvýšenou pozornost vůči této látce, ale pokud například používáme opalovací krém, kde slouží jako UV filtr, nepoužíváme ho příliš často a tak je to jako na zvážení, protože zase například ty chemické filtry mohou mít mnohem větší, nebo víme o větším důsledku na zdraví, než u toho oxidu titaničitého. Takže určitá nějaká míra opatrnosti je na místě. Co se týká barvy v kosmetice, samozřejmě můžeme využít taká přírodní barviva ze zeleniny, ovoce, jako je například z jahod, malin, špenátů, kurkumy a tak dále. Samozřejmě záleží na tom, jakého odstínu chceme docílit a podle toho se výrobce musí zaměřit. Rozhodně tyto látky považuji za méně škodlivé, ať už co se týče nějakého ekologického dopadu či dopadu na zdraví.
Další barvivo přírodního charakteru používané jak v kosmetice, tak v potravinářském průmyslu je košenila, čili karmín, jde o velmi sytě červenou barvu. Je zde na zvážení pohled uživatele vzhledem humánnosti tohoto barviva, jelikož toto barvivo je získáváno zabitím nebo usmrcením broučku červce nepálového. Z obecného hlediska mohou představovat problém velikosti těchto částic nebo pigmentů, protože když například aplikujeme ať už dekorativní kosmetiku či jinou na pleť, nebo ji vdechujeme či jíme, může to představovat problém právě v té velikosti částic. Jestliže je tak malá, že se nám dostane do těla, ať už skrze pokožku nebo vdechnutím do plic, může se tam usazovat, kumulovat a způsobovat zdravotní problémy. Obecně určitě lepší se škodlivým látkám vyhnout, ale sami vidíte, že je to velmi těžké. Ať už vzhledem k tomu, že nerozumíte třeba složení, které je uvedeno na krabičce, případně tam uvedeno složení vůbec není, pokud se jedná třeba o čistící prostředky nebo hračky, ale pár zásad tady může být, zejména třeba co se týče kadeřnických a kosmetických salonů. Zde vidíme problém hlavně co se týče aerosolů, případně nějakých prachových částic z líčidel. Zde je určitě na místě často větrat. Co se týká používání kosmetiky nebo čistících pracích prostředků v domácnosti, zde samozřejmě platí pravidlo větrejme, používejme ochranné prostředky, pokud to jde, nebo je to nutné, ale určitě je tady zásada spíš užívat s mírou. Kromě barvy v kosmetice máme dalším zajímavým tématem třeba konzervanty. Jedná se například o PHT, formaldehyd a různé parabeny. Zdržela bych se trochu u parabenů, neboť zde existuje podezření, že se jedná o endokrinní disruptory. Parabeny mohou být také genotoxické, mohou vést k rakovině a zejména je zde problém, že vlastně se využívají jak v potravinářství, tak i v léčivech. Pokud máte děti, třeba podívejte se na krabičku oblíbeného syrupu proti bolesti a horečkám a třeba ho tam najdete, tak zkuste třeba zvolit jiný bez těchto parabenů. Co se týče konzervantů, nejde úplně říci, že všechny by byly špatné. Záleží na tom, co výrobce použije pro jaký produkt. Může zvolit vhodnější volbu, například vitamin E, vitamin C nebo cukr, sůl, také alkohol, případně ještě sorban draselný či sorban sodný. Co se týká sorbanu draselného nebo sorbanu sodného, dle mého názoru nejsou úplně šťastná volba, nicméně stále lepší, než zvolit parabeny, BHT či formaldehyd. Kosmetické suroviny nebo ingredience, nejen kosmetické, se samozřejmě testují. Otázkou je, jak pečlivě, kdo je testuje a za jakou dobu ty výsledky předkládá. Většinou se dneska látky testují matematickými modely, případně na kožních tkáních, očních tkáních a podobně, a nebo také ještě někde ve světě i na zvířatech. U nás je testování na zvířatech ve většině případů zakázáno, nicméně třeba léčiva a další látky se mohou testovat právě na zvířatech. Testování určitě je potřeba a myslím si, že by mělo být mnohem hlubší a delší. Samozřejmě to by se promítlo nejspíš v ceně, protože výrobce chce vždycky ty látky dostat na trh co nejdříve. Ale jak už víme nebo vidíme z mnoha příkladů, to testování dopředu by mělo velmi zásadní podle mě dopad na naše zdraví a samozřejmě na ekologii. Mnoho látek bylo testováno a po čase vidíme, že mají třeba nějaké genotoxické účinky, jako například u titanového oxidu titaničitého, u parabenu a podobně. Samozřejmě možná by tomu šlo předejít hlubším testováním, ale i toto dodatečné testování nebo zjištění, že něco je škodlivé, se bude samozřejmě stávat i do budoucna. Nicméně otázkou je, zda stačí jenom snížit třeba povolené množství, nebo zda je lepší látku úplně zakázat. Co se může dít, když pouze snížíme množství? Například u BHT myslím, že to je 0,8% v produktu této látky. Se může stát to, že použiju denně krém, zubní pastu, nějaké líčidla, popřípadě šampon a tak dále. A najednou už se toto množství zvětšilo a případně mohlo překročit denní povolenou dávku.
Nejspíš se toto stane u i jiných látek, nejenom u jedné, a tudíž jsme vystaveni vlastně i co se týče vzduchu, vody, potravin, kosmetiky, pracích, čistících produktů a tak dále, velmi intenzivně těmto ať už škodlivým nebo případně potenciálně škodlivým látkem. Jako příklad máme cigarety. Cigarety byly dlouhá léta považovány za něco zdravotního nebo zdravotně nezávadného, bezproblémového, až po nějakém čase se samozřejmě prokázalo, že vyvolávají rakovinu. Někdy se může stát, že výrobci vědí, že jejich látka nebo produkt používaný s nějakou látkou není úplně v pořádku, co se týče nějakých zdravotních rizik. Nicméně tuto informaci sami ututlají, aby vlastně mohli prodávat tento produkt, případně látku dále. Můžeme jim zmínit například velmi známé kauzy, například Johnson & Johnson a jejich dětského pudru, který vyvolával po čase u uživatelů, pokud se dobře pamatuju, rakovinu, nebo také talidomidu, jde o léčivo, které bylo podáváno těhotným ženám jako sedativum na uklidnění, na spánek. Nicméně myslím si, že dodnes žádná žena, která tento lék užívala, nespí klidně, protože se jim rodily děti postižené, bez končetin, případně s deformacemi končetin. Těchto dětí bylo narozeno, myslím, kolem 17 000, nebo evidováno je kolem 17 000. Společnost prodávající tento lék se omluvila až v roce 2012 a nebyli všichni odškodněni. Takže tady máme takových pár příkladů vedoucích k tomu, jak by to být nemělo, ale určitě existují příklady, jak by to být mohlo. Nicméně je na nás, spotřebitelích, abychom se vyvarovali nějakým škodlivým látkám a tlačili legislativu směrem, který je vhodný pro nás, spotřebitele.